Takže, welcome everybody, já vás vítám u dalšího videa z hry Warhammer 40,000 Dawn of War Second. Jak jsem říkal v minulém díle, podíváme se dnes na Carnifexe a tady na Tyrana Ulu. Takže vůbec nevím, na co se podíváme první, upřímně. Napřed se podíváme, jestli nemáme co prodat, nemáme, dobře. Takže půjdeme, myslím, na Carnifexe. To je zase energozbroj, což mě teda trochu mrzí, jo, to nevadí. Tak, máchání mečem. Energetické zbraně mohou být skvělé jiným silným cílům, ale jejich používání řetězových mečů proti hordám morků nebo tyranidů se rychlosti pa... Což není pravda, protože on pak vezme to kladívko, tak si úplně praští do země a všichni kolem něj padají prostě, jo. A máme tady cinematic, že bychom viděli Carnifexe. Jo, tak tohle nebude milej chlapík. Tohle vážně nebude milej chlapík. Už teďko nevypadá dvakrát mile. No jo. Tak, jak vidíme, tak tady máme už všechno obsazený, takže tam vůbec nebude vidět, prostě to pojedeme čistě na to, aby jsme co nejrychleji dostali. A aby jsme to ukončili na 5 hvězdiček rychlosti. Aha. Už jsem takový dojem, že tohle je Carnifex prostě jako. Hopla! Dobrý, na něj. Tak, Kavitus užívej Tundra tak, ale Carnifex si ani neškrt, jako upřímně. Hopla, sem. Commander hopne sem. Tak, bezva. Opásem. Použiješ tohle. Tak, bez zla. Turn it down, no to jsem rád. Tak to má totiž být, že ty run it down a... Proč ty? Utíkej. Utíkej. Tak. Jo, ten tady běhá jak smyslů zbavený ovšem. Tak, tohle to zastřel, prosím. To je pěkně nechutnej bobřík. Jo, vy máte nový target, to máte pravdu, máte tohle to totiž. No, tak to je super, no, to jsem přesně chtěl, aby Carnifex bojoval s ním, jako, dobře. Stáhnout. Avitus už by měl být, jo. Když jsi Avitus. No ne. Hej, a ty jako si odešel sem, ale proč, víš co, jako to je. To ty zničíš tohle, to jako je rozhodně užitečný. Ty si skočíš sem, on. Tak, bez vám. Control A. This is Avitus. No ne, asi, bude to asi Avitus, že? Tak, bez vás už máme označený úplně všechny, takže jdeme. Ho! Ho ho ho, jako... Nemyslíte si, doufám, že jste mě nějak překvapili. Naopak, já překvapím vás! Aha, dobrý, já jsem mu zapnul tu a tu schopnost, no tak to jsem ale nechtěl. No to je dobře, teď on tady budeme chvilku skákat jako hlupáci, protože on je pak chvilku nezranitelný, to už ale víme. Vidíte to, jak tady prostě skáčou, chodě hop hop hop. Aha, dobrý, no tak. Skákací doba už pominula. Skákací doba už je ta tam. Ale to nevadí, jako docela jsme to tady proskákali, jako to musíte uznat.
Tak, já bych potřeboval, ale ne od tebe. Od vás, jo, to je dobrý nápad. Hoplá sem. Tak, šup. Tohle to destroyet, ano, správně, tohle to taky destroyet, tak hodný. Tak, kontrol A. A jdeme. Jdeme, tady za rohem už je. Kamaráde, kamaráde, kam pak ty to jdeš? Dneska nemáš šťastný den, dneska ty umřeš. Tak, a jdeme na to. Tak, doufám, že nevadí, že jsem se zaspíval, protože já dneska vážně radost, protože jsem dneska sice. Ale já nechci restartovat teď počítač, to fakt jako ne. Ne, já mám zapnutý ještě tablet, na který mi totiž běží stopky, aby jsem jako nepřetáhnul zase třeba na hodinu nebo tak. A, there is the monster, ne, to jo, budou tady milí pánové, znáte to. Tenhle Carnifex nejde tak úplně dobře dolů, ale já jim zapnu tohle, co vy na to. Tak jen aby to vystřelil, než mi to skončí. No jasný, on to vystřelí těsně po tom, co mi to skončí. Já se z toho zblázním. Tak, začni střílet. Výborně. Tak, bezva. Počkat, kam běžíš? Kam běžíš? Aha, ona je nejblíž továrna, no, tak to je bezva ovšem. Počkat, počkat, tady je vás jak bodzoši. Utíkat, všichni utíkáme. Jako vy dva, ale taky utíkáte, víte co, jako. Vy tady rozhodně nezůstáváte s těma třema Carnifexama, jako. Dobrý, no, tak my se pak probijeme, jako. By se odsud stejně asi tenhle neproběhl, jako. No, jediný štěstí je, že mu pořád chodí jednotky, prostě. Jak vidíte, jak už jich tady pár padlo. Tak, vždycky to zabijte, já se zatím napiju, co vy na to, hoši. Tak, výborný. Dobrý, tak tohle to zničte. A tamto to mě fakt jako naštvalo, jo, to jako, to se musím přiznat. Že jako já jim zapnu nesmrtelnost a oni těsně jako potom. Tak jo. Takže jedny tyranidi jsou mrtví, tyhle tyranidi mě vůbec nezajímají, ty totiž ke mně vůbec netank, ne, neběžej. Jakože já je vůbec netankuju, tak jsem to chtěl říct. Aha, ty konužo tankuju, což mě trošku štve. Umři. Tak, bezva. Jaj, ne, teď už tankuju úplně všechny, ty jo. Tohle to zastřel. Pesk, no. Tak to jsem ti toho moc neudělal, no. Hopla. Na tohle, no. To je to poslední, co mě tady může prudit, ty jo. Teda já se omlouvám, co mě tady může štvát. Nějaký malý kulíšek mě tady prostě štve, jako. A tohle to není úplně od věci. Tak, bezva, já se trošku stáhnu, tak. Carnifex nám dostane trošičku na budku a dostane ještě párkrát. Já jako nevím, který z nich to je, jako, ty to budeš ty, co? A já tady přece budu čekat, jako. Aha, dobrý, tak jako ale tohle stát úplně nemusíte. Tak, mohli bychom si ho někam jako odvést od těch ostatních. Kam běžíš? Kam běžíš? Tudu. Tak, utíkej. Tak, bez vám. Tak, bez vám, tenhle tyranit padnu. Jdeme na další. Show me your fury, dobře, ukážu ti můj zápal, ale ještě kdy jindy, protože teďko napřed zabijete jeho, ano, správně, už je mrtvej. Ne, utíkej, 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 ano.
Taková krása. No ty tam možná poběžíš, ale... Ale jo, ale já se zapomněl uhnout, ale to vůbec nevadí, protože já tě kon zabiju, kámo, já tě zabiju, víš co? Ty kon prostě umřeš. Ha! Zabili jsme ho. Ale tam to mě fakt štvalo, jak umřel Avitus, to byl vážně podraz, jako. To byl podraz, a ještě k tomu jsme to nedali za největší časový úsek. To já si myslím, že dneska druhý výsledek nedostaneme. Úplně si myslím, že ho nedostaneme. Jo, i když možná. Jo, my jsme dostali dokonce dva výsadky. Ale no tak. Kulíšci. Tyjo, vy... A víte, čím to je, protože máme všechny tři továrny. Nedávno jsem se bavil s bráchou a on mi říkal, že ty továrny nemá moc rád. Ale prostě ty továrny ti přidávají body, víš? Ty továrny přidávají body, jestli se na mě teda chceš koukat. Tak, máme energozbroj. Já, ano. But I have never seen them wipe out multiple sectors like the Hive fleet we are facing. It is worse than that, Tarkus. The Tyranids come from beyond the galaxy's edge. We have no way of knowing how many more Hive fleets may be on their way. Tak to se moc nemáme už. Tak, a Vitus má taky úroveň. A já teďkom pojedu tohle, protože já musím chci dát ještě dva body, abym konečně mohl mít tvoje jedno tohleto navíc. To jsem se úplně rozhod, jako, protože to prostě potřebuju, jako to. Takže já mu chci dát tohle. A nebo tohle. Dobrý, jedna atributa síla... Ne. To fakt nechci, jako. Dobře. Já vůbec nevím, co mi to dává tu jednu atributu síla vůle, jo, tamhle, vidím to. Vidím to. Tak, bezva. Ty dostaneš tohle a teďkon pojedeš si taky pro tohle. Já nevím, jestli pak pojedu tohle s ním nebo tohle. Tohle to taky není úplně špatný, ta jistá chůze. Tak já nevím, no, ale teďko každopádně, když se podíváte, tak tady je nulový zamoření. Tady už je hrozně maličký, jako tady prostě tohle to jako dobijeme. A pak půjdeme ještě na továrnu, ale to už ne dneska, to až zítra. Bitva o Hadrian. Aha, Fitolo si zasloužil povýšení na komandéra při vedení družstva hluboko za nepřátelskými liniemi. Střelecké baterie, zadržující tažení za obsazení planety Hadrian. Cíle nešlo dosáhnout ani Thunderhawkem, ani výsadkovým modulem. Bylo zapotřebí několikadenního opatrného přechodu, horských průsmyků a chirurgicky přesných útoků na pozemní cíle. No tak to jsme přesně my ovšem. Skutečnost, že Fitolo dokázal zničit jeho střelecké baterie a dovést celou četu zpět bez škrámnutí, byla považována za naprostý zázrak. Tak to bych chtěl vidět, jak to udělal. Bez škrábnutí? To měl asi hodně dobrý odstřelovač, že? No jo, tak tohle to je taky miláček, úplně mega miláček, úplně ho miluju už teď. Miluju... Víte, co se škádlívá, to se rád domývá, takže já ho mám tak moc rád, že ho poškádli mýma kulkama. Ne. Drive a spike into the hive's very heart. Well put, Avitus, but the tyrant will not die easily. Tak, tady máme taky obě ty věci, jak vidíte, takže pojedeme tudy. Ho, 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 už jsou tady, už je jich tady zase moře. Tak, teďkon už stejně nemůžeme dostat další výsadek, kdybychom se zblázdili sebevíc, ono totiž je maximum dva výsadky za den. I když nevím, jak je to v těch pokročilejších misích, tam myslím,
Někdo potom říkal, že i se dá dělat i víc výsadků. Ale to je jedno, my ještě v pokročilejších misích, co? No nejsme. Já bych byl totiž překvapený, tak se to přestal hrát dopředu. A to, jak se to hrál předtím kdysi dávno, tak to už si vážně nepamatuju, to už je vážně dávno, jako. A sakra. Neumírej. Neumírej, chlapče, neumírej. Tak, já půjdu tady takhle hezky opatrně, pomaloučku, tamhle to takhle zničím, tak. Bezva. Tak, nechceme přece na sebe upoutat pozornost. Jak on to dělal v těch horách, no? Opatrnej pomalej přesun, takže opatrně a pomalu, bez škrábnutí, no. A to už se nám asi nepovede, ten nás až škrábnul až dost. A on tam asi neměl ty ranity zakopaný pod zemí, co? No, myslím, že ne. Hele, modrá bazuka, tyjo, modrá bazuka, jo, tak to je super úplně. To je super upa, prostě, to je úplně super. Aj, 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 už to sem skáčou, už to sem skáčou a vždycky jdou hned na Cyrusa, to jsou zmetci. Tak jako oni už všichni ostatní mají totiž životy, že jo, ale no. Tak, hopá sem, hopá. Tak, já se jsem chtěl jenom takhle hezky, ano, hezky upoutat jejich pozornost, tak. Tak, bezva. Hopla. Plesk. Tak tohle to asi hodně jako zamrzelo. Ne, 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 nechoďte tam! Se omlouvám, teď komu jako uši vyletěly úplně do vzduchu, ale tohle to mě fakt naštvalo prostě. Ne, on sem běží Carnifex, stáhněte se všichni sem, všichni sem, všichni úplně sem, jako. Jako on tam byl zrovna bazukář, jo, ale jako já to nebudu riskovat, jako. Tohle ještě zničte, šupers. Tak všichni na Carnifexe. Hlavně ten s tou bazukou, tady ty, co máš na zádech bazuku, ale non tak. To si děláte srandu, ne ze mě. Mně se restartoval tablet, takže já vůbec nevím, jak dlouho nahrávám, no tak to je super. No a mělo tam být nějakých 12 minut, no takže já budu nahrát ještě jako i 10, 15 minut a pak se uvidí, no. Asi tam ten časovač nemám jen tak, ne, to uvidí ten, a ty Windowsy, to je vážně pohroma, jako. Toto ani XPčka nebyly, tak prostě ani Windows 7 prostě není tak nenajedený, co se týče jakoby toho, že potřebuju aktualizaci. Jo, jako tady Windows 8, jako. To je hrůza, hrůza. Vážně, kdyby to nebylo dotykový, tak si tam nahraju normální Windowsy. Předpokládám, že mi to zrušilo ty budíky, že jo. Časovač. Nezrušilo, pořád to může jet, dobrý. Ho, aspoň, že něco, jako. Aspoň, že něco, jinak byste mě vážně naštvali, teda. A když já se naštvu, tak to není příjemný. Vidíte to, byl úplně vzadu a teďko neúplně vepředu, jak je to možné, protože Cyrus jde tohleto obsadit. Kdo to dostal úroveň? Já bych řekl, že Tadeus, to znamená, že Cyrus už ji dostal, jo, ten už ji přece dostal dávno. Tak, bezvá, ty zatím dostřelit tohle, šupsí, aha, on už nikdo nic nedostává, tak v pohodě. Dobrý, tak běžíme tudy. Tudy, ano, přesně tudy, ale já nechci žádný Google, jako to já fakt nepotřebuju. Já potřebuji vidět ten časovač, jako a mě se tam zapnul internet, no tak to je bezvá. Jaj, mě tady zase ze země vylez. Preč, jo? Dobrý, hele, já mám takový nápad, hoď tohle to sem, prosím. Dobrý, já bych řekl, že ty můžeš odcházet a ty můžeš taky odcházet a ty můžeš taky odcházet a ty tohle půjdeš dodělat
Ty vlastně skočíš sem úplně. Tak, bez zla napřed ničíš tohle. Jo, vy vlastně jako můžete už zničit tohle, tak, bez zla. Ale no tak! Chlapci a děvčata, pěstujte Carnifexe. Pěstujte Carnifexe, ať vás pěkně zabije, tyjo, chlapci a děvčata. Víš co, hele, já mám nápad, komandére, běž domů. Já vím, že tobě se to říká fakt dost blbě, jdu domů, ale... Udělej to pro mě, jako, udělej to pro mě, protože když to pro mě neuděláš, tak umřeš. Jaj, ne, ne, já už s váma nechci bojovat. Ale já budu muset. Ne, nebudu, nebudu, oni se vrátí. Tak, jsou hodný, hodný jsou, vidíte, jak jsou moc hodný? Já no tak tohle to ne. Že ne. Že tohle to není celý boss, to byste mě zklamali. To byste mě zklamali, no jo, už je tady. Že to není ten schovávací, ten hnusák. Uhni, uhni z toho, hlavně v tom nestuji, no bezo. Tak, já doufám, že to jako není ten schovávací hnusák, to mě vážně štvalo. Aha, on střílel, no tak to se asi fakt nevšim, jako. Tak, Thaddeus, jo, když je Thaddeus here, tak by mohl skočit, že jo. Hopla. Bez vá, tak ty se už stahuj. Tohle je fakt dobrý na to stahování, to jako, to se musí nechat. Tohleto vývojář se prostě věděl, co dělá, jako. Hopla sem. Tak, a už potřebuji se zbavit těch malinkej. Jo, my orders, to je skoč sem prostě. Já tady mám teďkon dvě jednotky na blízko, jako, to se mi úplně jako nelíbí, ale... Jo, a ty by si mohl dát tohle kam. To je přesně jako stvořený pro tyhle ty situace. Tak, bezva, ty maličký, ty už by měly být snad mrtvý. Au. Dobrý, tak ty můžeš taky už odcházet pomaličku. Já bych potřeboval likvidovat tohodle, jako upřímně řečeno. Tak, bezva. No dobrý, no tak tohle to tady dlouho nebylo, jako. Uhněte, uhněte, všichni odejděte, všichni odejděte, no. Hopla, tamhle. A tak aspoň tamhle toho, no. Tak, zastřelit tohodle. Tak, bez vám. Hopá, semhle. Jaj, to mi neříkejte, že se zase netrefil, pane bože. Tak, bez vám. Já potřebuji zničit ještě tebe. Tak, to bys mohl dát tohle, že jo? Hopá, semhle. Tak, bezva. Tohle doničte. Hele, tady, ty bys mohl zatím doběhnout semka, že jo? Daj, tak už to doničte prostě, je tam jeden ten panáček, dobrý, hele, takže ještě takhle dozadu teďko. Au, tohle to asi bolelo. Tohle to asi vážně bolelo, jo. Tak tohle to bylo hodně velký štěstí, že se si toho všimnu včas. Tak, bezva, Cyrusy, já mám takový menší nápad, ty odejdeš taky. Tak, bezva, akorát odcházíte a to vůbec nevadí. A víte, proč to nevadí? Protože jste přežili. Všichni, bez výjimky, jste přežili prostě. Super. Teda, ale tenhle tyranulu, ten mi dal vážně zabrat. Tak, máme ještě 5 minut.
Dneska jsme ty mise zvládli nějak ultimátně rychle. Takže tady dáme pokračovat. Fanatismus teda není zas tak vysoký. Tak, bezva, vidíte, jsme zase skoro úplně na konci, to je bezva. Tak, tyhle všichni dostali úroveň, tyhle ty dva ale my nepoužíváme, takže to nám je úplně jedno, že jo. Tady se zjistil, že bych ho musel měnit za nějakýho svého oblíbence, tak úplně nic, že jo. No, tak se koukněte tady na zase na Angelose. The hive will eventually produce another hive tyrant, but it will take time. That it will, Sergeant, and we can make good use of the time before it does. Angelos out. Avitus and Tarkas served on Cronus, but not you, Cyrus. No, I was assigned to train scouts for Captain Boreal's campaign in the Karava system. A blight on our history. Why so? Obviously you all know something. What happened to Captain Boreal? The Karava campaign did not go well. Boreal and many others died there, including most of my scouts. Karava left the chapter dangerously undermanned. If we lose our recruiting worlds now, the Blood Ravens will not survive. Karava was a huge mistake. I will not speak of it again. Výborně. No a teď máme vlastně jedinou misi, protože jako my můžeme dát někde, myslím, další den, ale to nechci. Takže, tohle to prodáme, to nechci totiž, tak ty si tady vezmeš tohle a konečně pojedeš na životy. Aha, výborně, to přesně budu chtít. Tak, co Tadeus? Tadeus pojede taky pro tohle. Ale jsem si dal ještě ten poslední bodík. Výborně. Tak, plazmová pistole nechci. Raketomet, Avitus, 18, příští level, necháme si tady, protože ten útok, to je prostě ultimate. No tak tohle to je prostě dokonalý, to je dokonalost. Tak já si nechám v obě, protože on to pak může nosit i Tadeus, jenom nevím kdy. A tohle to asi prodám, tak tohle to prodám. A dám si tohle, co teď může Tarkus vede družstvo veteránů kapitoly se zvýšenou odolností a lepším vybavením. No výborně. Tak, co ty? Ty máš taky novou schopnost, ano. Dreadnought může provést na cílovou lokaci zuřivou steč, během které vážně zraní a poškodí všechny nepřátelé a předměty, kteří se mu připletou do cesty. No tak to vypadá úžasně. Tak a... my ještě teda doletíme na planetu Meridian. Přiznávám, nepůjdu na tu misi, protože máme tak nějak minutu a půl do konce. A takže tohle video bude dneska trochu kratší, ale dali jsme dvě mise jako obvykle. A upřímně, já musím jít zase do práce, takže... znáte to, pracující lid. No dobře, takže máme tady, ještě se podíváme tady, skoro spasitele. Opět o něco nižší než skoro válečníka. Jsme templáři ničení, to vidíte tady ten náš titul. A nejsme ani za polovinou do skázy nebo do justiciáře, takže já vůbec nevím, jestli ke konci téhle kampaně budeme andělé smrti. Nevím to, upřímně si myslím, že ne, že jestli budeme něco, takže budeme buď to justiciáři zkázy, a nebo v tom méně pravděpodobném šampioni vyhlazení. Vyhlazovací šampion, Dobře, tak. Jasně. Dobře, takže příště se podíváme na tuhle tu paní. Koukejte, jak hezky vypadá a to hezký kopí, co drží. OK. No, jinak, jak se můžete kouknout, tak tady je tyranické zamoření téměř nulový, tady je tyranické zamoření úplně nulové. Chybí nám vlastně už jenom jedna anténa a jeden chrám. A vlastně, já nevím, kde nám to ale chybí, jako, tady nám to nám chybí na Meridiany, protože tam jsme skoro nebyli. Takže, příští my si taky obsadíme další imperiální svatyni, jak se zdá.
Tak, 30 minut máme za sebou a až se dostaneme sem, tak obsadíme komunikační anténu. To bude něco. To bude bezva. Tady to tyranické zamoření je, ale přitom tady nemáme žádný tyranidy vidět. Dobře, takže já vám každopádně děkuji, že jste zlídli tohle video. Pokud se vám video líbilo, tak určitě můžete zanechat nějaký koment nebo like. A já vám přeju krásný den, přátelé. Sayonara.